U pokračování Point Winter Splitu Super Week se mnou a tady s Tomem. Teď jste mohli vidět ten pozápasový analyst desk, kde nám Prokop s Ondrou vybrali ten play of the day. Byla to nakonec ta Irelia, ten výborný outplay. A Má paráda. My teď půjdeme do druhé hry, kde se nám teda ukáže historicky samozřejmě ten nejlepší český tým. Tím není nikdo jiný než ESUBA a proti ním takový obrovský underdog. Tým Inaequalis. A je tam něco novýho. A to už vidím hned teď, takže jsou tam dvě změny. A místo I Aqui přichází Jack Isak, kterýho my moc dobře známe z druhé ligy. A místo Ukika, to tohodle srbského hráče, přichází Tristekt. A to je Slovák, takže máme full československý lineup. A tady dva importi, teď budou sabové. No, jak vidíme, jestli tady tyhle změny pro jiné pomůžou. Možná asi, dejme tomu, ti hráči, co tam mají, tak nejsou úplně zkušení, takže možná hraní s importy nebylo úplně, dejme tomu, něco, na co jsou zvyklí, nebo co už někde zažili, takže po tom neúspěšným prvním týdnu tak jdou zpátky pro full ZZSK sestavu, ale ten první soupeř, který ho potkají během toho Super Weeku, tak proti tomu to určitě nebudu mít lehký ESUBA. Jeden z kandidátů na to, aby to v podstatě, který to může klidně celý vyhrát. Bavíme se o té pomyslené top trojce, ESUBA, CG a Repre Gold. Takže tady nebo ESUBA se určitě řadí k těm nejlepším týmům, co tady máme. Je tady opět velká preference pro silního junglera pro Yalova, takže to bude Nidalee, botlenka, Jhin společně s Nautilem a Bobista, ten bude odbíjet takovou tu, nevděčnou práci za tanka. Zajímá mě, se konečně random pěkný jinýho hrdinu, než je to Irelia. Tu už hrál teda dvakrát ze dvou zápasů. Uvidíme, jestli pro ní třeba bude chtít jít v té třetí hře. Já jenom koukám, že Inae jsou teda na pravo a Esuba na levo. Takže taková menší chybička, ale je to opět Irelia pro randoma. Takže 3 ze 3. Vidíme, jestli ten pick už třeba proti němu půjde někdy do banu, ale vybanovat zrovna Adama je docela dost obtížný, protože je to jednoznačně náš takový momentálně nejzkušenější midlaner. Hned asi po Humanoidovi, kterýho už ale úplně asi nepočítáme do tady té české, takové jako do toho českýho písečku, protože Mára to už je samozřejmě takový trochu celosvětový kalibr, ale proti němu si Jack Isak bere Akali. To jsme dneska mohli vidět v podání Kepse, to úplně nevyšlo a G2 se s náma trošku rozloučili, tak snad to i ne zvládnou o něco líp a nebudou to oni, kdo se s náma budou loučit. No a pokud jste s námi, se mnou a Zonco sledovali druhou ligu, tak moc dobře víte, že Jack Isak takovým pěkům, jako je třeba Akale, nebo klidně je ta Irelia, proti které právě hraje, tak tyhle pěky má velmi rád, takže Jack Isak jde pro svůj komfort a chce prostě ukázat randomovi čistě na ty mechaniky, na tu jednávajničku, kdo to zvládne zahrát líp, takže dejme tomu dost, pokud by se to Jack Isakovi podařilo, tak by to bylo obrovský vstup pro něj do naší Hitpoint Winter ligy, takže dejme tomu takový pick, kdy Jack Isak bude hrát hodně na sebe. Kulvas, ten je v matchupu, se kterým by Gangplank měl být docela spokojený, Dorna by měl zvládnout ufarmit a když porovnáme si celkově ty kompozice, tak ESUBA šla pro takovou velkou klasiku, je tam výborný setup na team fighty, způsoby, jak engageovat, není tam vyloženě nějak špatný scaling, ani nějaká slabá fáze hry, je to taková ta kompozice prostě na jistotu, která by měla fungovat a asi hlavně, koho zase já budu sledovat pro ESUBA, tak to pro mě bude Yellow. A jak bude pracovat se svými lanery, když mu dají prostor, tak jestli se dokáže vytvořit výhodu za svou Nidalee, protože v tomhle matchupu Nidalee Lilia tak bude neskutečně důležitý, kteří, nebo jak budou oba jungleři hrát kolem svých spoluhráčů, kolem svých lanerů a jak jim právě budou dopomáhat si vybudovat nějakou výhodu v jungle za právě tyhle power farmící peky. Nidalee je zpravidla hrdina, který je rád ničí nepřátelský jungler, Lilia to zase docela ráda invaduje, ale a využívá toho movement speedu. Uvidíme teda, jestli Inae zvládnou hrát kolem té Lily a dokážu s ní třeba setupnout nějaký ten invade. Protože ono invadovat proti ESUBě je asi trošku něco jiného, než invadovat proti nějakému týmu na skrimech nebo v nějakém tom nightcapu. A přece jenom Rufus, tak si myslím, že je dost zkušený a s tím, jak hraje, tak by se to docela dost mohl pohlídat. A taky při těch invadech, jaký dělá Nidalee, tak Lilia, je potřeba spolupráce se supportem.
A já nebudu samozřejmě nějak křivdit novýmu supportovi týmu Iné, ale hraje proti Rufusovi. A Rufus je jednoznačně nejlepší support, který ho momentálně v lize máme, protože permanentně roamuje. Jeho pobyt na lince je fakt minimální a řekl bych, že ten impact, který právě Rufus má na celou mapu, tak je fakt obrovský. A Tristect to není úplně asi nejlehčí hra, takhle ten jeho opening, taková ta jako, jo, řekni si, hele, jdu hrát první hru na hitpointu a najednou potkáš Rufuse, je to ale docela zkušený hráč ze solo queue. Koukám, že tam má Grandmaster 400 LP na vestu, což už je poměrně hodně, a 55% winrate, takže velmi slušný. A kde kdo by mu mohl závidět, je to takový docela dost trash one trick, takže já jsem fakt zvědavý, jak tady na tomhle čempionovi půjde vidět, protože piknul si svůj těžký komfort a když už něco trikuješ v Grandmasteru na takhle vysokém elu, tak já teda předpokládám jenom parádní výkony a doufám, že tu mapu ovlivní mnohem víc než Rufus a třeba Esoba zažije nějaký ten struggle. No, Esoba zažívá už takový třeba menší struggle proti Inside Games, ne, že by se dalo vyloženě říct, že někdy by ta hra byla mimo kontrolu Esoby, ale jde vidět, že je Esoba, dělá chyby a že Esoba není takový ten neprozitelný tým, který prostě hraje perfektně a nenechá ti žádnou příležitost k tomu něco udělat, protože Esoba určitě má nějaký ty skulinky, má nějaký mezery, není jich třeba tak moc jako ostatní týmy, ale určitě se to dá využít. A co hlavně já bych rád viděl od Inae, a proč je dost možná i právě pro Inae dobře, že po těchto dvou změnách v sestavě jako první zápas nastoupí proti Esobě, je, že zkrátka proti Esobě, to je takový ten bod, se kterým jako byl bys velmi šťastný, kdyby ho získal, ale tak trošku už počítáš s tím, že Esoba ten bod nejspíš získá a rád bych viděl, aby se Inae nebáli, aby ukázali, co v nich je, aby prostě hráli proaktivně, aby se nějak nezalekli toho, že hrajou proti Esobě, ale chci vidět co nejvíc sebevědomou hru a věřit si proti oponentovi, protože pak si myslím, že se Esoba porazit dá a i kdyby se to nepodařilo, tak pořád tohle je výborná hra pro Ina, aby se jak trošku oskoušeli první, dejme tomu, oficiální hru na streamu s touhle trošku obměněnou sestavou, zjistili, co jim jde třeba, co jim nejde a pak to spravili do dalších her, takže druhá hra dne, Titán Esoba nastoupí proti Inae. Ale mně se líbí, co si pro sebe zvolil Yellow. Vidím tam ten Dark Harvest na Nidalee, takže výborná volba. Jsem zvědavý, jak se teda Jirka ukáže. A bohužel dneska bude asi trošku zklamaný, stejně jako já, protože oba jsme predikovali, že G2 vyhraje Worlds, ale bohužel tam to úplně nevyšlo, takže doufám, že aspoň Yellow teda asi spraví chuť na svý Nidalee, protože co jiného než Dark Harvest na nějaký to spicy potahání můžeš zvolit. No, zatím level 1, žádný šilný věci. No, i když jiná je, možná mají Liliu, takže zkusím najít na Raptorium, protože je spatřila ta dobře položená Varda od Esoby. Tam byla trošku výš od Petipína, takže Raptory pro typu jde Petipíno, zatímco sledujte botlenku Esoby. Ta začíná hodně pushovat a pokud by to celý pushlo, jak by mohli získat velkou prioritu na linku a možná bude pro Mechanicla a Tristecta docela náročný přijít zpátky na linku. To rozhodně bude, protože Esoba tohle výborně pušla. Tohle budou spálený expy. A teď Esoba může běžet do své jungle, tady už Petipino nemá co dělat. Tady Petipino už musí zdrát, pouští se tam do Yellowa. Nám tam jenom zatím úplně neodjíždí kamera. Mě teda zajímá, jestli Petipino sebral to redko, nebo jenom raptory. Pověď jsou tedy jenom raptoři. Takže Yellow, ten má pro sebe své blůčko, teď se bere i své redko a tohle Esoba zahrála výborně. To je to, o čem jsme se bavili hned na začátku, že ty se můžeš jít pro invade, ale když celý tým nebude fungovat na jedné vlně a nedokážou kolem toho invadeu hrát, tak se může stát přesně něco takového. Teď Esoba má prostě tady je Defenata Dredgeline do Tristecta, to je výborný trade. Tristect teď musí zapínat své poušny a těch životů už tam není dost. Hero má teda pro sebe cleansed, s tím se Mechanical hraje heal, ale Rufus se toho vůbec nebojí. Na flashování dopředu na Mechanicla, ten zapíná svůj heal, používá i svůj flash, takže spálený summoner z Rufuse za summoner Mechanicla. S tímhle bude Radovan více než spokojený. Krásná práce, botlenka Esoby, Rufus traduje v podstatě summoner za summoner a to je něco, co určitě chceš, když tvůj jungler hraje kolem tvé linky, protože příští dredgeline, který najde svůj cíl, tak ten už nemůže být flashovaný, to bude zkrátka mrtvý Mechanical, pokud tam poblíž bude Yellow. A když Inae zkusili ten Lilia invade, tak Esoba okamžitě na to zareagovala random společně s Lambou do botside, Mechanical nemá svoje summonery, má hodně málo životů, tady se Inae budou muset jít stáhnout nebo dostanou dive.
I ne, utíkají, Tristek má svoji lanternu, takže mechanika by měl být v pohodě, ale Yellow, triple buff star, teď je to právě on, kdo začíná invadovat. Esuba hraje úplně neohroženě a i ne, jo, to je ono, to je to, katastrofa. Se ti ten invade nepovede a z tohohle se fakt pomohla listě, stává obrovská tragédie. To možná je tam nějaká naděje, přes toho Kulva se na to plane hraje Gangplanka, to je výborný carry hrdina. No ale GP, ten když má 0-0-0 do nějaké 30. minuty, jak vlastně vyhrává. GP mu, to je vlastně hrdina, který ho buď trestáš, anebo ho tak nějak ignoruješ. A on pomalu ale jistě scaluje, protože GP ten, my víme moc dobře, že někdy tam ty goldy vyloženě jako tiskne, jo, jako ty peníze. No, jako jo. Protože GP tam jako vytvoří 3000 gold lead jenom z 20 CS a dvou plátů, takže jo, a víme, co ten hrdina dokáže, teď teda Petty Pino se pořád snaží najít gank na Bobistu, ten ale výborně hraje velmi opatrně a on nemusí vůbec nic riskovat, on tam slouží jako ten upgrade všech itemů a samozřejmě engage, teď vidíme výborný roam od Rufuse na midlane do Jackieskové Akali, ten ještě zapíná svůj shroud, flashe do bezpečí, takže spálený flash Akali, nejspíš je teleport a opět je to Rufus, kdo nachází tu play. Naši výhodu, kterou osoba získává správným pohybem po mapě a využitím toho, dejme tomu, kde vyhrávají linku Kulva z tradu, to je hodně vyhrocený. Tohle je Assassin Orn, tohle Kulva nemůže podceňovat, bo byste už použil svůj flash, čeká tady kousíček. Na to úplný milimetr, tohle si čistým odhadem můžu tipnout, že tu byly tak 3 životy, možná no. 2. A teď ještě vidíme trady na midlane, Jackie si skáče dopředu na randoma, random tady tance jedním kvěčkem za druhým. Petty Pino by rád našel nějakou výhodu pro svůj tým, není tam ale ta lullaby na ten výborný follow-up. Takže Petty Pino musí dál farmit, je tam potřeba, aby hitnul svůj level 6. Teď se random vrátí zpátky na midlane, je tam pro něj už docela dost magic resistů, takže respektuje tady Jackieskovu Akali, což mě se docela dost líbí, co tobě, Tome? No, nějaké. Bude nejspíš rushnutej věcent pro medlinera osoby, takže ta item je zase, kde ty zkrátka nic neriskuješ, budeš mít ten sustain, budeš mít hodnou magic resistu a zvlášť, když i nepřátelský jungler je založený na magickém poškození, tak je to bylo výborné, tím zase přijde ta Merkurky a v tu chvilku ráno podle mě nebude mít problém dát třeba 1 a 2, Petty Pino ještě fightu s Yellowem, Petty Pino je tím trošku úspěšnější, to se vede o nějaký 2 kempy, co tam pro sebe má. I na základě toho, že to vypadalo, že Esuba začínal docela tlačit, Yellow měl, dejme tomu, volnou ruku v té spodní straně jungly. Na základě toho, jak Esuba zapušovala tu první vlnu a jak zareagoval na ten invade, to ještě musím podotknout, že to byla výborná práce. To možná i ta položená Varda, kterou tam Esuba měla, tak pro ně zajistila, že měli to info včas a mohli na ten invade zareagovat výborně. No a co z toho máme? 25 CS vyjdu na botlane, neustále Mechanical společně s Tristectem ztrácí playty a nedostanou se ke slovu, random, ten neustále chodí směrem k botu. No, blaka, Yellow se tady hodně vytáhnul, používá bláskou netrefená dead sentence od Tristecta. Zařídí to, že se Yellow zvládne stáhnout, ale Yellow, ty čel pro ten agresivní play. Ten mu úplně nevyšel, Petty Pino tady byl včas a úplně se nejsem jistý, kdo tam nakonec sebral ty vlky, řekl bych, že to byl, sice Yellow, ale ztratil docela do životu, teď je ale odchycený Tristect, tady Yellow ještě skočí dopředu a first blast nakonec sebere random se svým účkem, Tristect, ten se tady hodně zapomněl, pokud se nepletu, tak dokonce level 3 na jeho Thrashovi, to je 2 levely behind za Rufusem, který celou dobu roamuje. Jak je tohle sakra možný? Tristectovi se Thalera vůbec nedaří. Zatím tady Esuba. Hlavně tady pomocí jejich botlinky. Docela dost utíká. Je to možný, protože všechno vede zpátky k tomu levelu 1 a k tomu, jak se to celý odehrálo. Protože i ne, tím, že dejme tomu, kdyby jsme měli normální invade, kdyby Esuba odpověděla na ten invade na Raptory tím, že by tam byl Yellow, Hero i Rufus, tak by to ještě nemusela být taková katastrofa pro jiné, ale s tím, že esubáská botlinka už má na botlane, spatřila ten invade, zapušovala, vytvořila si tak velkou výhodu, kterou si neustále drží, random, měl prioritu na midlane, díky tomu, že Esuba dostačila na midu, Yellow mohli jít do spodní strany jungly a tolikrát Esuba šla ve 4 do botlane a Mechanical Tristek se museli stáhnout strašně daleko, spálili se jim tam minioni, spálili se jim tam expy a na základě toho se Esuba, aniž by v podstatě sebrala nějaký kill, tak se vytvořila obrovskou výhodu, kterou teď Karfus využívá.
a byl zkrátka krok napřed před Tristactem, který Rome chtěl najít, ale když potkáš nepřátelského supporta před Romu, který je dva levy napřed, tak se nestane nic dobrýho. A taky Tristack zaplatil toto svým životem. Esuba pokračuje v tlaku, zatím metodická kalkulovaná hra, která si myslím, že je dost sympatická. A Yellow zkusí jen na mid lane, nebo možná jenom pomoct zapušovat vlnu a nechat random reklonovat, protože mu docela dochází mana. Random by určitě Jacky se k tomu táčí. Tak ten skáče dopředu. Dobí Yellow a jedna ve dvojce, byla tady teda ta kanon baráž, ještě k tomu trikuje. Randomovo Ečko, takže kill control, tady rozhodně random nedá. Jackysek tady našel outplay na Yellow, který je teď dva levely behind za Petty Peenem, tři levely behind za Jackyskem. OK, tak jenom jeden, byl tam level 6, to jsem se nevšiml. No a tady to uvidíme ještě jednou, tenhle replay. Jackysek tady úplně na limity, maže Yellowa, že on se ani nepoužíval svůj flash, takže spálený flash z nedalí a Jackysek tady sebral úplně free kill. No ani ne na limity, to bylo prostě čtení, dobrý čtení situace a dost jednoduchý kill. Jacky se zkrátka s tou mobilitou, co má Akali, takže Yellow ani jeho flash nezachránil. A prostě správně viděl, že random nemá manu, že co mu udělá nedalý, on je Akali, Akali má hromadu poškození, k tomu ještě Conqueror, což je jenom tomu ta líp scalující runa a víc orientovaná na poškození, třeba oproti Fleet Footwork, který ti víc pomůže během lane phase. Random jde zase do botlane, tenokrát spatřený na Vardě. I tak Merkenekl a Tristack se musí stáhnout, je tam lentarna. Rufus netrfuje svůj dredgeline, tohle bylo hodně ambiciózní. Spánej flash z Rufuse, no ale to je úplně jedno, protože Esuba ničí tu botlane věž, bere play za playtem. Arrow nachází svůj cíl, jinak chce bojovat zpátky. No ne, možná chtějí bojovat, ale Rufus se bojovat taky, Pino. Tady je level 6, Yellow s Petty Peenem přichází, máme tady teleport od Inae. To by měl být Kulvas, ale Jackysek. Teleport není úplně ten nejsilnější, Jackysek tam ale bojuje v backline, nachází Yellow a Inae by tohle se měli zvládnout. Protože Bobista ten svůj teleport ještě nemá, double kill, bere Gangplank, tohle je Kulvas, který si z tohohle teleportu odnesl hned dva killy. A teď Iné, začínají prvního Drakea, byl to opět Jackysek ve flanku, který tam našel Yellowa. A Yellow, ten už dvakrát po sobě umřel, poměrně hodně rychle, a Iné začínají těžit z toho, že Petty Pino je zatím silnější jungler. Petty Pino je opravdu hodně napřed a zároveň těží z toho, že Esuba udělal úplně ten stejný play, ale ten důležitý rozdíl byl v tom, že teďka Esuba, dejme tomu, vyzvonila Mechanical a Tristacta, ale s tím nebyli spokojní, oni chtěli dál, Rufus netrefil svou dredgeline, spálil svůj flash, Esuba tam pořád zůstávala, ale i je tentokrát zvládli odpověď na ten play, správně Mechanical s Tristactem to otočili do Rufuse, protože věděli, že tam přichází kavalerie, i pobrali z toho hromadu killů. A docela se dostali tím trošku zpátky do hry, co se týče na té botlence, ubránili svou věž. Double kill pro Kulvase, toho posledně hodně napřed. Hele, Petty Pino odkycenej. Dost možná odkycenej, tady ale lullaby. Bacha na to, aby to ještě Petty Pino neotočila, nezmáčkul. Bobista nemá moc životu. Jackysek to jde sbírat. Tohle není odkycenej Petty Pino, tohle je odkycená Esuba. Kulvase je na killing spree. Jackysek sebral druhé killa solo lanery. Týmu Iné jsou teď úplně někde jinde. A dost možná nachází recept na Esbu. Říkal, že se rozhodně nesmí bát, a řekl bych, že teda Kulvas s Jackyskem a Petty Peenem se rozhodně nebojí. No a Mechanical s Tristactem opravdu ztráceli strašně moc na té botlane. A vypadalo to hodně nepříjemně, ale teďka Aina nachází správný odpověď na ty play, teďka sledujte. Kulvas tady ještě není, vypadá to, že Petty Pino je nejnetrefený Searing Charge. Tady se Esuba pouští hodně daleko na Petty Pina. Ten zvládá kajtit, nádherná lanterna. Tam přichází od Tristacta, aby zachránila jeho junglera a pak random ten už se toho fightu nedostal, nemá ani úplně nejvíc many. Takže zkrátka tuhle situaci se Esuba nepřipravila úplně nejlíp, Iná našel ideální odpověď a najednou, hele mese, Iná je 1000 goldů napřed, mají prvního draka, Trinity Force dokončená pro Kulvase. No a že by to byla paráda, kdyby Jackysek fakt potvrdil to, že se prostě pikl z Akali do Irelky a posmurfil tuhle hru a vyhrál proti Esubě. A dost možná nám tady se ukazuje talent z druhé ligy. Jo, talentů z druhé ligy tady máme opravdu hodně. Řekl bych, že Vikingy Creek jsou tím úplně úžasným příkladem. No a Jackysek v téhle hře vypadá opravdu velmi dobře. No ale otázka je, bude to stačit na to hodně silného hera, který zatím docela dost tlačí, bude to stačit na randoma, který pořád má
ty své kvality. Teď možná odkycený Bobista, Petrino přichází směrem na top lane, tady pomůže Kulva sebe zapušovat. Není tady už Rift Herald pro něj, no ale dost možná další plát, který se tady Kulvas bude moct uloupnout. No, vůbec ta, no, brání svověž, 20 minutů napřed, ale to je dost možná z části toho, že Kulvas se třeba připravil ke svému týmu z toho teleportu směrem k té botline, kde ty dva kly sebral. No a zatím jiná se podařilo tu hru stabilizovat, potom ta dvojka na botu. To vypadalo hodně nebezpečně. Ta dvojka na botu je nepříjemná, to určitě, než Mechanical si nabere nějaký ten item, tak to bude chvilku trvat. A dost možná, co SUB bude pořád posunovat, nebo díky čemu mají kontrolu v té hře, tak je zkrátka botlenka. Rufus s Hirem, už o toho levelu 1, že přehrávají své oponenty. Byl tam nějaký přišlap, odevzdali kly navíc, ale pořád na ně tlačí teďka, random chce najít Mechanicla. No, Mechanical to otáčí s svým ROM, zapíná ještě stopbočky a přichází Jackisek, uvidíme, jestli i ne. Zvládnou na tohle se najít odpověď, Rufus nemá moc životu a Jackisek maže. Ne, dva hráče, to je double kill pro něj, sedují Petipína, ten katastrofa. Se nalepil na Hira. Bobista je tam sám? Pro Esubu, Bobista je tady úplně sám, Hiro ještě kajtuje. Co to jde, úplně s minimem svých životů, ale Hiro, tohle se úplně ukajtit nezvládne, další dva Petipino killy. Petipíno tancuje. Jiné, random ještě přichází, ale Jackisek je tady proto, aby zachránil svého junglera. Dost možná proto, aby ještě zabil randoma, protože Jackisek, ten je dva levely napřed, nad randomem. 1-9. Výborně. To je skóre, který si, bych se podíval na ESUBu, jako jeden z nejvíc dominantních týmů tady, a na INE, který začali 0-2, rozhodně nemohl představovat, ale výměna dvou importů za československou sestavu je něco, co INE rozhodně svědčí a výborný play. A ESUBa dělá moc playů zaraz. Rufus s Hirem se vytáhnou na midlane, Rufus je šanknutý na strašně málo životu, random, ten se pouští do jedné vajničky s Mechaniclem, který díky výborným stopočkám koupil z času a pak přichází Jackisek, který už jsme to tady v pár fightech měli, ale ten zase čistí jeden kill za druhým killem, už tady jenom zůstane Bobista, ale co udělá Žatanka, málem zabil, zvládl zabít Tristekta a ten flashl Petipino měl nádhernou, nádherně tam potancoval se svou srnkou, všem těm spellům se vyhnul a ještě spál randomou flash, tohle zatím výborná hra od INAE, a ti i přesto, že na ně ESUBa tlačila, tak vždycky našli správnou odpověď na ten play. A ESUBa, ona vždycky páže v kontrole a ESUBa udělá to rozhodnutí a dejme tomu připraví si tu situaci, ale nepřipraví si ji dobře a INAE zkrátka z toho těží. Nejde, Bobista je odchycený, tady možná ještě ne, nakonec lobby nepřijde, jenom spálený flash, věž a Herald půjde teď pro ESUBu. Zatímco tady INAE se berou druhýho Drakea, budou blíž k té Mountain Soule, ale ESUBa to se pořád nevzdává, je to pořád ESUBa, takže tady není vyhráno do poslední minuty. A dokud Nexus ESUBy stojí, tak jsou pořád podle mě favoritem na výhru tohohle zápasu. A když se podíváš na ty goldy, tam vedou o nějakých 900 INAE, to jako není moc. Na to, jak to vypadá, na ty kily, na ty draky, tak opravdu ten gold lead je prakticky nulový. A je potřeba dál vyhrávat ty fighty. Je potřeba hlavně odchytávat Hira a randoma, protože to jsou ty dva úplně nejdůležitější hráči. Ti pokud umřou, tak ESUBa nemá damage. Pokud umře random, pokud random dostane exhaust, který tam není, ale nebo dostane vymazáno spolu s Hirem a random dostane crowd control, tak ESUBa bude mít strašně těžký vyhrát. Je potřeba, aby to byla ESUBa, který budou iniciovat tyhle fighty a nebudou to právě INAE, který najdou výbornou odpověď. No a že to Hero bude být těžký hrát Jhina proti takhle feedle Akali, tomu určitě nezávidím. 5-0-2 Jackisek, první jeho hra ve Winter Splitu, kdy nahradil Aku z minulého týdne a zatím Jackisek hraje parádně. Co jsme mohli vidět v druhé lize, tak nám dost možná replikuje. A je dost čistá hra, protože Jackisek byl takový ten hráč, který dá outplay, a prostě si říkáš, to je bůh, ne, to je nový Faker, nebo dobře, uberu nový humanoid, ale pak udělal se úplnou blbost. Ale tuhle hru Jackisek neudělal, žádný tenhle přešlap, neudělal žádnou hloupou chybu. A výborně čte ty situace, kdy mají dopředu, co si může dovolit. Takže za mě zatím výborný překvapení od Jackiseka, ale ještě by to bylo lepší, kdyby se to NAE podařilo dotáhnout do toho zdárného konce. ESUBa je pořád určitě ve hře, protože jsou pořád pozadu jenom tisícovku. No ale musí si dát pozor, aby když příště otevřou ten teamfight a
dejme tomu, pustí se do nějakého pleje, aby to bylo líp připravený, protože zatím to až tak úplně nepadalo. I přes tu early game, kde Suba fakt hrála čistě s těma rotacema do botlane, to jak to měl Mechanical s Tristactem těžký. A Bobby staré po Petipínovi. No tohle je Assassin Ornn, Petipino zapíná své stovočky, je tady lanterna, aby zachránila Petipína. Nakonec vládá ukajti tenhle ten play a jiná je to, otáčí se jdem do Rufuse. Wow. Tohle je mrtvej Rufus. Na základě outplay, co by myslela botlinka, Hero instantně flashuje, jenom to, že se na něho Jakey se škaredě podíval. A hne, i ty dva hráči, který možná nevypadali tak dominantně, jako byl Mechanical a Tristek, tak tady teď našli outplay a pořád je tam 50 CS rozdíl na botlane, ale Rufus, ten už to trošku přehání, Rufus na každou tu play umírá a už je to jeho čtvrtá smrt, takže já bych neřekl, že jako Rufus hraje nějak extrémně špatně, jo? Na to, že má teda jako 0-4, když to vypadá špatně, tak Rufus podle mě nehraje zle, ale Esuba vždycky ten play nějak jakoby nedodělá a vždycky to někoho stojí život a vždycky ten někdo je právě Rufus. Jo, support, hold dost často bude takovým tím, kdo za to zaplatí, když se týmu něco nepodaří, protože Rufus většinou bude engageovat ty situace, ale se hlavní, že Esuba nejsou úplně na jedné stránce a taky, když pro nějaký ten play jdou, tak mně přijde, že jo, fakt tam chybí ten kousíček, trošku víc toho komitnutí, toho dejme tomu, že se do toho fakt pustí Esuba jako pět hráčů, tak jsem, že by jim ty play vycházely. A přijde mi, že je to takový, jakože dva hráči se pouští tam a jeden odkytává tam. A je to takový, že si něco málo tam chybí a Suba by na tom mohla být fakt dobře. Ale zkrátka, to něco málo, co o sobě chybělo v každém tom fightu, tak je ten fight stálo. Jiné berou další kill, Petipino na poslední chvíli utekl, Tristek zase s výbornou lanternou. A pak nalézá The Sentence na Rufuse společně s Oučkem, který ho pak zabili. Takže jiné nemám nic než chválu, protože oni, to co většinou vídáme, jak Esuba vyhrává hry, takže přebere kontrolu a oponent nemůže najít odpověď, ale teďka i na těch odpovědí naši fakt hodně. A tuhle hru je pak fakt dobře, ale Esuba se pořád drží, pořád je to jenom 1000 goldů, ale musí něco vymyslet, protože takhle nemůžeme pokračovat, protože pokud ta hra bude pokračovat takhle, tak jiné zkrátka vyhrajou. Mhm. No, Mountain Soula, nebo aspoň Mountain Soul Point se bude spawnovat za 20 vteřin. A řekl bych, že Mountain Soula sice zpravidla není zas tak huge, ale když je tam Irelia, je tam Jhin, to nejsou úplně hrdinové, který tě budou točit jako Cassiopeia, jako Jinx, jako Aphelios, prostě celý fight jsou hrdinové, který prostě vysypou všechno, co mají a potom jim chvilku trvá, ať už Jhinovi přebít ty náboje nebo Irelia samozřejmě nabrat znovu ty resety, tak Mountain Soula může být dost užitečná. Hlavně na ten bonus se vyští, teď je to ale dost možná odkycený Kulvas, ten instantně flashuje, zapíná svůj pomeranč, Kulvas ještě utíká, Kulvas utíká, random, ale sebere shutdown na Esuba, bere další věž na top lane, tohle byla výborná rotace a Esuba je teď dokonce v gold leadu, vedou o celou stovku, teď o 200 goldů, trefenej jde sentence na Hera, ale tady není úplně follow a drak jako odpověď padne. Pro jiné, ty jsou teda na soul pointu, ale stále je to obrovský shutdown. Suba dobře využívá tlaku, co celou dobu vyvíjí random a zem k tomu, že jiné poslali Kulvase na top lane, který má teleport, na rozdíl od Jakeyska, který mu ještě teleport nenaběhl, to byl dost možná důvod, proč jiné byli nuceni poslat tam Kulvase, který by případně mohl naportit do toho dragon fightu, tak to Suba využila tak, že hele, my toho draka nepůjdeme, ale půjdeme chytit Kulvase, který je hodně zranitelný za svého gameplanga. Dobrý dive. Kill, který padá pro Ronadama, ho dostane trošku možná zpátky do hry, aby dorovnal ty goldy z těch killů, co pozbíral Jakeysek, ale dejme tomu asi relativně vyrovnaný trade, jiná budou spokojení s třetím drakem, Esuba bude asi spokojená s tím, že našla odpověď a ten call na draka. No a tak trošku zpomalení hry, naprosto vyrovnáno na goldy a kdo zvládne líp nastavit tu další situaci. Celou dobu to byla Esuba, která je v kontrole a teď je otázka, jestli teďka bude třeba ten tlak na Ena něco udělat, tak jestli oni si zvládnou ten boj připravit, jestli jediný, co nedokázali, bylo nacházet jenom odpovědi. Ale curtain call od Jhina je teď zapnutý, Hero tady trefí, zatím trefil dvě ze čtyř. To ale nestačí na to, aby Esuba mohla otevřít fight. Jakeysek je teď ale docela daleko, Rufus pořád nemá svůj flash, možná by ale mohl zkusit najít
jednu Dredgeline, pořád je to Nautilus, pořád má Stoneplate, pořád vydrží docela dost. Mm-hmm. A rozhodně je to hrdina, který může někoho na dost dlouhou dobu loknout. Přichází ale Jackie Sega tohle erou na randoma. Random musí instantně flashovat, trefený crowd control na Jackieska, Jackie Sega zapíná shroud. Odejede zpátky na lanterně, takže spálený flash z midlanera. Esumi za ten jeden arrow, to je myslím, že výborný trade pro iné. Přichází důležitý power spike, bude stát level 13, takže se mu obejte upgradenou, teďka má i level 14, takže by mohla upgradenout nějaký item svýmu týmu, ale tím úplně nemůže, protože tam není upgradenout ten item, ne, se vytavují kolem barona, ale Esuma by možná chtěla fightit. No, je ta trefená dredgeline, ta trefuje Tristekta. Možná odchycený trash, ten zapíná svůj box, Jackie Sack přichází právě teď, tohle je mrtvý Yellow, který umírá jako první teleport, tady dokonce umírá na random. Tohle je shutdown, na randomově. Bobista je strašně daleko. Jou pro Inae, Bobista je šíleně daleko, Inae tady vyhrávají fight, už to není na nikom jiným než na Bobistovi společně s Hirem, ty ale zvládají dost možná odchytit Jackie Sack, ten musí zapínat fest do bočky, ale Petipino, chase je Hira. Shutdown, sebere Bobista a Esuba. Teď zvládla ještě vymyslet nějakou odpověď, hlavně jich Marksman a Top Laner. Ale, Inae, ti na tom jsou velmi dobře. Teď vyhráli další fight a chyběl fakt malej kousek o to, aby to byl Baronášor. Zase Inae zvládla odpověď na play od Esuby. Rufus nachází Dredgelinou Tristekta, ten prokuje svůj aftershock, zatím utíká, kupuje čas do box, do toho Death Sentence, výborně na jeho, a který docela do ní naskočil, takže dobrý timing, ale tohle si ho úplně nepohlídal. Pak umírá jako první random, který trefil se krásně svojí Vanguard Sage, ale pořád je to squishy Aurelia, která když dostane CC, když nezvládne tam protočit párkrát Blade Surge, ty autoataky, tak se nedohýluje. Velká škoda, že Jackie se tady vytáhl, měl být nejspíš se svým poblíž svýho týmu, protože tohle mohl být klidně Baron Nashor, takže i na povedený fight, tady dejme tomu ukončení toho fightu docela bude mrzet. Ale tak, Inae zase zahraje něco líp než Esuba, která se pořád drží ve hře a to je asi docela nepříjemný pro Inae, protože oni už tolikrát přehráli Esubu, ale stejně jsou jenom napřed pár stovek, nejspíš je to hlavně kvůli té botlane a to, co se stalo na tom prvním levelu, to se táhne a táhne s Inae už od toho prvního levelu až do té 25. minuty. Mechanical má teďka aspoň vitamin, takže to už není úplně nejhorší, zvlášť dokud hero nedokončí svůj třetí item. Ale 45 vteřin do Mountain Souly, ta hra je opravdu hodně vyrovnaná, 300, tady dělí oba týmy. No a Láka letá na tom velmi dobře, tak též je Kulvas, teď uvidíme Siege na tý redničku na midlane, dost možná tady přijde nějaká ta lullaby Dead Sentence, nakonec ještě není použitá Arrow, nachází Hira, ale tohle je mrtvej Kulvas, strašně brzo ve svýho účka, Jackie Sack tancuje v backline svých soupeřů, ale Jackie Sack už nemá moc životu a musí utíkat random. Tady nachází výborný účko, tohle Tristek, který najde decente, tohle Esuba. Tady úplně přejíždí tenhle ten fight. Tohle jsou 3-0 pro Esubu a random s Hirem tady vymysleli úplně parádní. Team fight, který stál Kulva se život jako prvního, ten nepoužil ani svůj flash, ani své účko a to dost možná byl ten obrovský difference. Zároveň padá čtvrtý drak pro Esubu, takže to zamezí tomu, aby pro Inae aspoň těch následujících 5 minut mohla přijít. Tam mal ten Soula. Obrovská chyba od Kulvase v tomhle fightu. Ta věž byla mrtvá a Kulvase naprosto bezdůvodně vytáhla daleko. Tohle barrel combo, kdyby tam dal triple barrel combo, tak by možná odchytil Esubu ve třech, ve čtyřech hráčích, ale pak Kulvas úplně oddělený od svého týmu, umírá jako první. Jakmile tam není Kulvas, nezvládne použít ani svou kanon baráž. Pak ten fight je hodně těžko hratelný. Zároveň Esuba se dobře pohlídala, ale aby Jackie Sack neměl úplně dobrou příležitost na to naskočit na někoho a vypnout ho. Dobrý teamfight od Esuby, ale hlavně obrovská chyba od top lane na týmu Inae. No a Inae se pořád dařilo ty fighty zvládat, no ale najednou vyhraje fight Esuba a dostává se zase do menšího vedení právě modrá krev. Ale ta hra pořád balancuje na stří nože. Pořád jeden teamfight může znamenat Barona Ashora a v tu chvíli by se ta hra mohla přehoupnout konečně na tu jednu stranu. Bude to obrovská škoda pro Inae se tenhle zápas nedotáhnout do úplně samotného konce. Protože by chyběl opravdu malej krůček, ale hero, dokončená Mountain Edge, 3,5 itemu, dejme tomu, pro tohle Jina je tam ještě Potion. Takže hero, ten teď má Esubu na svých zádech a to je tady jednoznačně poznat, ten obrovský gap. Z Marksmany, to nechci říct, že Mechanical hraje nějak špatně, ale
bohužel, jak jsi ty už zmínil, tak toho prvního levelu, tak Esuba přes tu botlane hraje fakt výborně. To se úplně nedaří Yellowovi a Rufus tam několikrát umřel právě na základě nějakého toho play, tak teď Esuba úplně nemusí trápit. Random je na třech itemech, hero, tak tež. Bobista už má dokončený dokonce Redemption, takže hráči Esuby na tom jsou velmi dobře a je na čase se teda pobavit trošku o tom scalingu, Tome. Tak jak to vidíš, tuhle tu hru? Tuhle hru asi bych trošku favorizoval jiné. Myslím si, že když je tam o ně magického poškození a jsou vám se Orna, to jo, těžko říct. Jakože random podle mě může být strašný difference maker, že může tu hru, když se prostě randomový pořádí fight, tak může úplně ruzit jiné, protože on má Wit's End, Death Dance a Magic Resist botky a s tím, že jiné mají hromadu magického poškození, tak to tam random může docela pozbírat. A se když třeba random umře brzo ve fightu, tak to si vypadá až tak dobře pro jiná. Random se pouští do Jackieska. Ale random se pouští do Jackieska, tady i Yellow tohle spoustu poškození a spálený účko. Z Akali. Během toho barona Nashora, Esuba má možnost teda začít tlačit. 5-1-4. Jackiesek zatím s velmi dobrou hrou, teď ale potřeba tu Akali zužitkovat úplně na maximum. Petit Pino tady teď bude tradeovat vize spolu s Rufusem. No, Kulvas dokončená Aleandris, takže jeho účko může hra docela rozbolet. A je potřeba prostě zabít hra. Potom najít randoma, najít tam ten CC lock. Ať už Arrow, ať už to bude Thresh, nebo ta Lullaby. Je tam jak vyhrát fighty, jenom mám trošku pocit, že Esuba se docela rozprobrala a teď to tím fightění. Teď ten late game, ve kterém oni excelujou, přichází a tohle bude strašně těžký pro jiné. Esuba se začala docela chytat a pořád kontrola hry, ale už nepřišla nějaká taková ta chybka na midlane, se jim ten fight podařil líp a od té doby pro jiné není úplně jednoduchý najít nějaký engage, protože oni to engage nemají úplně nejvíc. Je tam Little Tangle Lullaby, Enchant Crystal Arrow a Hook od Tristecta, ale to není vyloženě jako třeba Nautilus nebo Ornn, co má Esuba, takže jiné, pokud ztratí kontrolu nad nějakým prostorem, tak bude hodně těžký pro ně to převzít, protože kdo bude facecheckovat? Tristect, Petipino, Kulvas, on úplně není někdo, kdo by tam vlastně mohl nalítnout, protože jak mu tam nalítneš, tak po tebe skočí Rufus, Bobista, přijde tam Burst od Hera, který bude rozdát dost poškození za svýho Jhina, protože tam není vyložený nějaký tank na straně jiné, takže z toho hlediska na tom hero bude docela dobře, co se týče scalingu. A jiné podle mě musí trošku vyhlánout ty růžky, protože pokud budou nechávat Esubě tyhle věci a všechno tu vizi, tak podle mě bude pro ně strašně těžký pak nějak se dostat k tomu objektivu a třeba získat tu soulu nebo získat toho barona. Level 16 pro Jackieska, level 16 i pro randoma a Bobistu. Kulvas ještě tohle to účko na třetím levelu mít nebude, no ale i ne, teď hrozí soulou celou tu dobu. Jackiesek napušovává top lane, takže tam někdo bude možná muset od sebe jít. Jackiesek už běží za svým týmem. Random je hodně vytažený. Tohle Arrow do randoma, ale tady Esuba, Rufus flashuje dopředu, Call of the Forge God použitá, odchycený Thresh a Hero je hned na Rampage. Tak kanon baráž tady ale přidává dost poškození, to je opravdu hodně, přesto Leandry. Redemption použitý od Bobisty, Esuba je zpátky na full životech, random má pořád ten flank a já nevím, jestli o něm hráči i neví. Petipino může zkusit jít pro steal, ale Esuba tohle nechce vůbec dopustit, random skáče na mechanikla, tohle je mrtvá Aška, tohle je mrtvý gangplank, Jackiesek ještě možná zkusí zachránit tenhle ten fight, bere shutdown na Herovi a Petipino je pořád naživu pro to, aby dokázal sebrat tu soulu pro svůj tým, tu ale nakonec Rlea pouští, jde pro prioritu na midlane, no a i ne, pouští další fight, ten nakonec nevyhrávají, ten drak jde pro Esubu a Esuba je opravdu zpátky v zápase a i ne, teď začínají hodně ztrácet. A já bych řekl, že Esuba je pořád favoritem. No zase Esuba s dalším playem, pomoci napušil na midlane, napušil na botlane random, ze začátku vypadá jako odchcenej, ale když se podíváš na mapu, tak je to Jackiesek a Kulvas, kteří ještě clearovali ty vlny, nebyli u svýho týmu, takže přestože random tam byl chvilku 1v3, tak tam byl zbytek Esuby. Rufus tam okamžitě flashuje, otevírá 5v3 fight, berou první kill, dobré ještě Spear, nějaký ten Poke, Redemption na vyhealování, docela sympatická itemizace od Bobisty.
aby mohl takhle pomoct svýmu týmu. A Random našel zkrátka krásný plank, pustí se do Kluvase a do Mechanicala a v tuhle chvilku už ten fight byl over. Jacky se ještě našel, tam vytáhl se magicky jeden kill, ale to nestačí, to nestačí. Jiná se musí ty situace připravovat líp, protože oni sobě strašně moc nechávají všechno zadarmo, mě teďka přijde. Jo, já souhlasím, možná ten Rabadon z Dead Cap pro Jackieska bude ten gap, který by mohl pomoct. A třeba čtvrtý i ten pro Gangplanka, nevíme co Gangplank prostě dokáže, když tam najde nějaký parádní barel, ale Random a Hero zatím vypadají jako ta nejvíc zkušená dvojka, kterou v Česku máme, nejspíše mechanicky nejtalentovanější, že pořád ty kvality tam jsou. Odchycený Tristek, Call of the Forge Guard použitá na Thrashe. Tohle je odchycený Tracer, Jackie Skále backline, ten chtěl najít Hera spolu s Yellowem. Kulvas bere další kill, ale i Random, tohle bude dost možná 2-2, nakonec Yellow ještě zvládá vyflashovat tuhle celou akci, teď je to celý na Randomovi, ten se lifestealuje přes ten Vincent, Dead Dance, Blade of the Ruined King, Quadra kill pro Irelia, Quadra kill pro Randoma. Tady teda nakonec Pentu nejspíš nedostane, protože Petty Pino utíká, co nejdál to jde, no ale Esuba, ta fakt může být vděčná tomu, jak hraje dneska Randoma spolu s Herohajem. No, Esuba tentokrát už měla tu klíčovou chybu, když otevřou ten fight, tak si seberou nějaký kill, Random, no jsou Irelia. Jo, jakože Jackie se dost řádil v té hře a dělal to hodně těžký pro Esubu, ale to se dělá Random, nepřátelské backline. A nejo není odpověď, kdo bude zabíjet toho Randoma s takovým množstvím Magic Resistu, co on má z toho Vetsendu, tomu Death Dance, vylepšený Blade of the Ruined King a když tam přijde Triforce a BF Sword, Random je prostě monstrum v těch fightech a jiné nemají jak se o něho postarat, protože tam není skoro žádný hard CC, co by tu ideály zastavilo, což je zpravidla její slabina, takže Random, pokud se věnuje úku a možná tam může padnout nějaký arrow, ale pak tam není nic, není tam nic, co by Randoma nezastavilo. English na midlane, Tristek úplně sám vytažený, hledal nějaký flank, ale Kubas byl docela daleko a o Jackieska se taky super docela postaral a Yellow dobře našel samou zónou a Random prostě ničí hráče jiná a v tuhle chvilku jiná nemají odpověď na tuhle ideály. Možná nějaký heal reduction by se hodil, ten je opravdu potřeba koupit. Kde je sakra Executioner, zde je sakra nějaký Morello. Teď Random se tady vyhýloval z 0 na 100 během celého toho fightu. Prostě Random vypadá, kdyby mu nikdo nedal ani auta, tak teď už tam je Double Executioners a je tam dokonce i to Morello. Takže třeba by tohle mohla být nějaká cesta, tak netrefená Dredge Line od Rufuse. Minuta 15 do dalšího Soul Pointu. Jiné vedli 3-0 na Drake, teď je to 3-2, Suba zatím vypadá, že bude chtít i toho třetího draka báze, pořád ale otevřená není. Tenhle zápas se nám pomalu blíží do 40. minuty a já nevím, jak dlouho trval ten nejdelší zápas, pokud se nepletu, tak byl mezi CG a mezi... Rapper Gold? Byl mezi Vikingy Creek a jiné Qualis, trval 38 minut. A 42 vteřin, takže už opravdu nejsme daleko od tady tohohle z toho fightu, ta hra mezi Reprego trvala a CG trvala 35-20, takže 38-42, to je ten game time, který tady dost možná překonáme, pokud se teď nezvrtne jeden team fight, pokud Esuba otevře jenom jeden inhibitor, anebo třeba žádnej. Písek na polovině životu, barely, to tady zvládají klírovat, Esuba se musí stahovat. A toho Magic Resistu, co tam bude přicházet, Esuba, pokud získají 4 mountainy. A s tím jakož je velký problém, to jak Esuba itemizuje, protože z toho nejhorší, co s tím může stát, že ty máš dejme tomu kompozici, která je hodně založená na magickém poškození a pak tam máš toho jednoho hráče, co dává hodně fyzikl, což je Táška, případně i ten Gangplank. No, kvůli se na tom sice dobře, ale itemizoval do Liandry, takže hodně z jeho poškození bude v tom účku, v té kanon baráži, což je Magic Damage. Mechanical teď dostal třetí item, takže může začít štípat, ale nemyslím si, že se skrz Bobistu dostane úplně rychle, že to mají potřeba možná tak čtvrtý item za tu Ašku. Takže v tuhle chvilku si je zkrátka hodně Magic poškození, Vincent, Hexdrinker, Athens, Mikaels, Locket a Redemption. Hodně supportící ten build od Bobisty, který se mně líbí.
že volil tuhle hru, protože hodně od hráčů kupuje ty normální tanky Temy, i když kolikrát se vyplatí koupit tyhle, odkycený Jackiesek. Hele, odkycený Jackiesek, ale nakonec se Sva nemá follow-up mechaniku, dělá chybu, bo by se nachází tenhle jiný, random. Který je randoma, ten tam mází účko a začíná resetovat jedno kvěčko za druhým, random to začíná řezat. Tuhle rally prostě nemá kdo zabít a Estuba tady vyhrává dost možná poslední fight. 38-30 je tenhle game time, takže dost možná, pokud to Estuba stihne ukončit za 5 vteřin, tak nebudeme mít nejdelší hru, ale ne, 42, počkej, je to tam, Estuba dává nejdelší hru zatím tohle splitu. Sice jenom o pár vteřin, ale nakonec to zvládají. Možná ta early game nevypadala tak přesvědčivě, ale ten závěr, tady pořád SV nemůžeš podceňovat. A upřímně, fakt pěkná hra od Tenae. Vzhledem k tomu, jak se zvrtla ta botlane a jak to pro ně vypadalo neskutečně špatně. A Mechanical byl skoro celou hru pozadu. A normálně, co bychom viděli, když se SV dostávají napředu, tak s tou hrou prostě uteče. Ale i ne, bojovali a bojovali fakt udatně. Vždycky naše odpověď na play Esuby, který nebyly úplně dotáhnutý do konce, nebyly myšlený úplně nejlíp. Jackiesek zařádil za Sovákali, Kulvas rozdal hromadu poškození svého Gangmanga, ale random na Aireli zas a zas se prostě ukazuje, že tenhle šampion na randomově svědčí, jak mu nabere ty klíčové itemy, tak ty fighty úplně ničil. A v tu chvíli šlo docela vidět, že dejme tomu ta tradiční kompozice, která má CC, má engage, tak pro Esubu fungovalo dost líp, než ta kompozice, kdy právě tam byla hromada poškození na straně jiné, já se taky možná náhnu a možná půjdu vidět. Dobrý. Ale už jsme tady. Tam byla hromada poškození na straně jiné, ale zkrátka to CC, to jak otevřít fight, tam úplně nebylo a proto šlo vidět, že prostě jiné celou dobu museli být jakoby zatažení a vzadu jenom čekat, co udělá Esuba, najít na to dobrou odpověď, to se jim podařilo. No ale pak jakmile jiné třeba byli v pozici, kdybych oni chtěli fightit, chtěli by něco vyvolat, tak nemohli, protože úplně ty nástroje neměli a ty naopak Esuba měla a pak v té druhé půlce hry využila už o dost líp a dotáhla tu hru do vítězného konce, ale moc hezká hra od jiné a myslím si, že tady tahle sestava a že botlinka i přes ten level 1 zahrála dost dobře, Jackiesek se ukázal, takže mě tahle hra docela potěšila od jiné a jsem zvědavý, co nám ukážou během zbytku Super Weeku. Tak jo. MVPčka, rozhodně random, že jo, a Hero, určitě. Tam být musí. Těla dva tam prostě být musí a toho třetího, koho bys dal? Bobista. Já asi taky, takže vy budete moct hlasovat na LOL eSports.sk skupině, anketka vám bude kolovat i samozřejmě v Twitch chatu, takže nikam neodkázejte, nezapomeňte hlasovat, my předáváme slovo klukům na pozápasové analyst desk studio a budeme se s Tomem těšit u třetího zápasu, který bude Absolute Legends proti týmu Repregold. Hello everyone, I'm Efia Shog Supporter. I'm very excited to host MasterCard's Clicks of the Decade. We'll be joined by Freak, Raz, Froskuren, and Papa Smithy, ranking the top plays of the past 10 years of League of Legends esports. Deleted! The most disgusting ultimate to ever watch. For me, this is what literally made the name of Hoonian International play. Make sure you follow at MasterCard Nexus on Twitter so you don't miss the first episode.